Tak vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Stejně tak jako každý pátek, jak jste zvyklí, tak i dnes je pro vás, samozřejmě pro vaše dotazy, připraven telefon na čísle 608 065 958. V první polovině pořadu posílejte SMSky. Po 20. hodině a 15. minutě nám potom můžete volat tak, jako vždy. Já dnes ve vysílání vítám i Adrianu. Adriana vám o sobě něco poví a my se dnes, tak jak je avizováno v programu, budeme věnovat zejména dětem a nebezpečí, které se na ně valí. Adriano, já tě moc vítám ve vysílání a poprosím tě, jestli by si na úvod o sobě neprozradila nebo neřekla pár slov. Tak, máš slovo. Děkuju. Ahoj Zdenku a zdravím všechny, kteří poslouchají. Pro mě je to dneska premiéra, že mluvím a nikoho nevidím, ale myslím si, že jsme zvládli tu techniku, takže zvládneme i to dnešní povídání. Já jsem zdravotní sestřička, jsem i učitelka v mateřské škole a volnočasových aktivit. V současné době jsem hlavně zdravotní sestřička v jedné soukromé ordinaci a zároveň pořádám různé aktivity pro děti, takže takový malý rodinný tábory, nebo dělám nějaké aktivity v rámci vzdělávání dětí v první pomoci a taky samozřejmě vzdělávám i dospěláky přes různé firmy, takže vzdělávám zaměstnance u zaměstnavatelů právě v první pomoci. Jsem taky rodič, mám dvě úžasné holčičky, 6letou a 9letou holčičku a jsem obrovský sportovec, takže vedu i různé skupiny sportovců, ale samozřejmě amatérů, takže třeba Nordic Walking, aerobik a tak různě. Takže toť asi tak zatím vše. Dobře, já ti moc krát děkuji. My než se dostaneme k dnešnímu tématu, tak já bych rád naše posluchače upozornil na jednu takovou nepříjemnou zajímavost, která v podstatě, na kterou jsem narazil krát asi půl hodiny před naším vysíláním. Já jsem totiž to otevřel sociální média a ze všech stran na mě tady vyskakují velice zděšení občané, kteří již dostali vyúčtování za energie. Tak já jenom tady prozradím, co tu na mě vyskočilo. Nebudu říkat příjmení těch jmen, protože budeme chránit samozřejmě soukromí, ale například paní Eva, tak ta tady dostala vyúčtování za období od 17.5.22 do 15.5.23 205 770,28 Kč. Je to samozřejmě něco neuvěřitelného. A stav elektroměru, ještě tady vidím celková spotřeba 39 735 kWh. Jdeme dál. Pan Ivan, tak od toho na mě vyskočila tato zpráva. Tak jsem dnes také pocítil dobro naší, teď je tam sprosté slovo, to říkat nebudu, začíná na ZMR, vlády. Přišel mi nedoplatek, jen za plyn 40 tisíc něco. S hrůzou čekám na elektriku. Další Luka, se kterým se teda dlouho na Facebooku přátelíme, tak píše, no nejsi sám. Já na bytě 127 litrů, to znamená 127 tisíc doplatek plynu a elektrika pár tisíc. Takže já jenom se vracím k tomu, co jsem říkal v minulém vysílání, jak mi poslal ten můj kamarád vyúčtování teď, co dostal v Německu. Tomu přišlo taky, tuším, že 1500 euro to bylo
Takže oproti těm českým nedoplatkům v podstatě jako ne tak hrozný. Jo. Já si nedokážu představit, co to teď začne za lavinu, až ty lidi ty nedoplatky nebo ty vyúčtování začnou dostat. Já se tě zeptám, ty jsi dostala už vyúčtování? Ptáš se mě? Ano, ano. Jo, jo. No, takhle. Tohle má na starosti manžel, ale je pravda, že standardně jako s tím nemá problém, ale teď se teda naježil, já jsem to neviděla. A když jsme spolu řešili dovolenou, tak se mě ptali, jestli na dovolenou budeme jít každý rok, když takhle rostou ty energie. Takže asi jo. To teda byla taky nějaká jako rána. Jo. Ale přiznám se, že nevím. A my jsme teda poměrně dost jako šetrný. Jako my jako až tolik jako nefrčíme v tom, ale jasně. Nevím, fakt nemám, ale co takhle slyším od sousedů nebo od známých, tak jsou to teda docela šílený jako pálky. No. Takže nevím. Dobře. Tak jo, já toto ukončím jenom, vážení posluchači, můžete posílat klidně na e-mail studiový nebo i na studiový telefon do příštího pátku, pokud jste dostali nějaký takovýhle šílený nedoplatky, tak nám to zašlete, my to určitě budeme zveřejňovat, protože já si myslím, že tohleto může být velice silná rozbuška, která ve společnosti může bouchnout a možná i smést tuto šílenou vládu ze Strakovy akademie. Uvidíme. Tato vláda samozřejmě není šílená jen v té energetické politice, ona je šílená i v té politice, řekněme, sociální, prorodinný, no úplně všude. Adriano, prezident Pavel se nechal několikrát slyšet teď za posledních pár ani ne týdnů, ale dní, že je potřeba co nejrychleji ratifikovat Istanbulskou úmluvu, že nevidí vůbec žádný důvod, proč tuto úmluvu neratifikovat a že bychom se tím teda měli jaksi připojit k těm v uvozovkách vyspělým zemím, které tuto úmluvu již ratifikovaly, že ta úmluva nikomu neubližuje. Ty máš na to svůj určitý náhled a pohled, tak jestli k tomuhle, k té Istanbulské úmluvě můžeš říct, jak jsi se vůbec k ní dostala a jaký postoj k ní zaujímáš? Tak já jsem se k té Istanbulské úmluvě dostala vlastně díky kamarádce, která se v tom angažuje primárně, že sleduje změnu pohlaví, to znamená, co se děje s dětma, s dospělákama, když těmhle těm přeměnám dochází. Dokonce myslím, že 6. března bylo někde na půdě snad poslanecké sněmovny nějaká schůzka, nevím, myslím, že tam bylo taky, kde se ta Istanbulská úmluva prý řešila. A já jsem pořád nechápala, co to je, protože já jsem si vždycky, když se o něčem dozvím, tak si to vždycky jdu vygooglit. A tu Istanbulskou úmluvu jsem si vlastně našla a stáhla jsem si ten dokument z roku 2011. A když jsem si to četla, tak jsem pořád jako nechápala, v čem je tak hrozný problém, protože ta Istanbulská úmluva jako taková vlastně mi nedávala žádný impuls k tomu, že by to mělo být něco špatného. Načež jsem teda dostala informaci, že je k tomu ta důvodová zpráva a pak ještě od téhle své kamarádky, že je ale rozšířená o další různý aspekty a různý dokumenty, které už se ale jen tak stáhnout nedají. A začala mi vlastně jako říkat, co v té Istanbulské úmluvě je, co je v té důvodové zprávě. Tak já jsem začala třeštit oči a furt jsem říkala, ne, to není možný, to prostě určitě tak není. A až tak jsem se o to nezajímala, protože jsem řešila spoustu jiných jako důležitých věcí i v rámci vlastně žen za život, jejich jsem členkou, tak jsme řešili hodně ty mírové pochody a dávali jsme dohromady lidi, aby se zase začali prostě normálně prostě potkávat a aby se nevířilo tolik zla mezi těma lidma. No a pak najednou po Facebooku začali běhat právě takový ty vystřižený videa, jako co ta Istanbulská úmluva obnáší. Takže jsem se tím začala zabývat víc a úplně nejvíc jsem se tím začala zabývat ve chvíli, kdy vlastně jedna maminka z naší školy, která má dceru
teď nevím, jestli v 8. nebo 9. třídě, to bych jako kecala, přišla s tím, že se jim ve škole promítal nějaký dokument o tom, jak se nějaký dítě nechalo si změnit pohlaví a jak vlastně je to v pohodě, že je to normální a že vlastně s tím souhlasila i ta maminka. Uh-huh. A teď mě to překvapilo, takže já jsem hned jako volala, co se jako děje, že já mám teda holčičku teprve ve 3. třídě, tu druhou mám ještě ve školce a že jako na základě čeho to promítali, tak mi to v rychlosti jako říkám, to není možný. A říkám, a vy jste o tom nevěděli? Ne, my jsme o tom věděli. Ty rodiče vlastně vůbec nedostali informaci, že jim ten dokument těm dětem bude promítaný. Ať je to jakkoliv, prostě to jsou tak důležité věci, se kterými ty učitelé s náma musí to řešit. Ani já nejsem zastáncem toho, že by se moje dítě mělo dívat ve 13 nebo 15 letech na dokument o tom, jak si nějaký jiný dítě nechává měnit pohlaví. A nebudu mu sugerovávat tu myšlenku, že je to naprosto v pořádku a normální. A že budeme z těchto změn dělat normu. Já jsem zdravotní sestra, jsem rodič, jsem pedagog. A já jsem jako z toho všeho pochopila, že všechny tyhle ty věci, které nejsou, to jsou omily přírody. Jo? To prostě není to, že hned, nebudu říkat, že hned je někdo deviant nebo uchylák. Prostě je to nějaký omyl přírody, že se někdo necítí. Mám sama kamarádku, která se už před několika lety, možná vlastně už asi před 15 lety, nechala přeoperovat na chlapce. Jako, a je spokojená. Ale to byl proces od 13 let a ona toho dosáhla až někdy ve 24 letech, kde se to komunikovalo, fakt se to řešilo a dneska mně to přijde, jak je prostě dítě zavelí, protože dostalo informaci, že to je fajn, že se to dá udělat a hlavně se to těm dětem prodává, jakože to je vlastně něco super, že oni se tím zviditelní. Takže to jsem teda říkala, že to nejsem vůbec ochotná akceptovat a už vůbec nejsem ochotná akceptovat, aby se to prostě dávalo dětem už třeba na prvním stupni. A jak jsem se tím začala postupně prokousávat, tak jsem zjistila, že to vlastně není jenom o té změně pohlaví, ale že už vlastně se to začíná formovat tak, že vzdělávání sexuality a vůbec těch věcí, ke kterým spousta těch dětí musí dozrát v nějakém věku, to je prostě přirozený vývoj, takže to bude implementovaný jako do škol, do vzdělávání. A úplně nejvíc mě teda rozbilo to, když jsem viděla tu fotku těch Dragon Quest, nebo já paní neumím vyslovit, jo, pro mě je to úplně jako, já jsem z toho úplně v šoku, že takovýhle lidi budou předčítat dětem ve školkách pohádky a podobně. A já se o to teď zajímám, protože já chci vědět, co je teda opravdu ta správná 100% informace a co je dezinformace, protože samozřejmě lidi spoustu věcí pokroutí, ale jak postupně do toho jako vplouvám, tak jako zjišťuju, že tohleto teda dezinformace nejsou a dneska jsem si několikrát zkusila přečíst tu důvodovou zprávu a musím teda říct, že jako like jako je velice náročný se v tom vůbec orientovat, ale několikrát, snad 50krát se tam pořád opakuje jako jenom gender a je to tak jako hezky zakamuflovaný, že vlastně si spousta lidí vůbec neuvědomuje, co to jako do budoucna přináší. A čeho všeho jako rodiče budeme vůči svým dětem jako zbavení, že o spoustě věcech nebudeme moc rozhodnout. A jsou to zásadní věci, přirozený, vývojový, biologický, to prostě je nemyslitelný. Takže takhle. Ve Spojených státech amerických, právě když mluvíš o těch omezeních práv rodičů, tak teď tam leží na stole zákon, na základě kterého, když děti utečou z domova, ať už z jakýhokoliv důvodu, v pubertě se to občas stává a v dnešní době si myslím, že to není až tak nic prostě nevýjimečného, když to tak povím, tak když je dají do takových těch dětských zařízení, něco jako dětský domovy, já nevím, jak se tomu říká, jo, u nás je to ZVOP, tuším, tak tam můžou samozřejmě bez toho, aniž by museli informovat rodiče, tak tam takové děcko můžou prostě jako ponechat. Teď mu tam můžou ty neziskovkáři vymývat hlavu touhletou genderovou ideologií a
Můžou dokonce to dítě dovést až k tomu, že to dítě se prostě rozhodne, že jako by bylo možná šťastnější v jiném pohlaví a klidně si ho nechá změnit. Jo. A pozor, tady už ne jenom úředně, ale i samozřejmě operativně. A to bez toho, aniž by ty úřady vůbec to prostě sdělili takové věci těm rodičům. Je to strašně nebezpečný. Je to něco úplně šíleného a ta progrese, samozřejmě USA jsou legislativně trošku jinde než Evropská unie, ale je úplně jedno, jestli ty zákony se přijímají na základě Istanbulské úmluvy jakožto mezinárodního zákona, protože Istanbulská úmluva je mezinárodní, právně závazný a vymahatelný zákon, anebo jestli třeba v USA si to tam udělají na základě svojí vlastní nějaký legislativy. Je to úplně jedno, ten cíl je prostě stejný. Ta agenda je samozřejmě globální a já tady mám spoustu grafů, dokonce i Reuters přinesl několik zpráv zajímavých o tom, jak tyhle děti, které jsou, které podlehly tyhletý ideologii a tomuhle, ono se tomu říká i mainstreaming, tak jak ty počty neuvěřitelně stoupají a s tím samozřejmě stoupají i ty změny těch pohlaví. Já jenom vlastní zkušenost ze včerejška na Twitteru se do mě strašně pustili z jedné trans neziskovky, tak se tam do mě někdo strašně pustil tím jejich jménem, že vůbec k žádným operacím dětí nikde nedochází. Ale samozřejmě, že dochází, protože to je ten hlavní impuls k tomu, proč tentokrát vůbec za několik let, vlastně po tak dlouhý době, ty lidi už se proti tomu strašně ostře staví, ta společnost. Mm-hmm. Jo? Pirátka, paní poslankyně Richterová, tak ta se strašně ráda ohání USA, ale ono to USA je úplně brutálně rozdělený už. Jo? A je to něco, co prostě spousta lidí samozřejmě už nedává. Teďkon se rozeběhla i v českých médiích šílená antikampaň na floridského guvernéra Rona DeSantise, který teď podepsal v posledních dnech minulých několik zákonů. Zákon Don't Say Gay, který zakazuje propagandu LGBT a genderovou propagandu na školách. Zakazuje samozřejmě přístup dětem nebo dětí k těm trans, queer, těmhle lidem a podobně. Samozřejmě mainstream kolem toho opět to přitáčí a lže, což my samozřejmě už známe. Nicméně ty důkazy, které vyplouvají na povrch letos, jsou tak neprůstřelné a už je toho tolik, že ta lavina toho protestu, toho odporu se šíří prostě jak prostě úplně šíleně. Jo? Já se musím přiznat, že s tak silným odporem, a to i ze strany homosexuálů, lezeb i samotných trans lidí, konec konců my máme teďkon taky tady případ, kdy se trans lidé vlastně postavili nebo napsali ten otevřený dopis s názvem Nemluvte za nás, to je, aby neziskovky za ně nemluvily. Teď k tomu, já nevím, k jakému to bylo zákonu, jestli zrušení těch povinných kastrací při operování, nebo nevím teď, čeho se to přesně týkalo, ale každopádně tam jde o ten odpor, že už i ty lidi samotní, kteří jakože spadají do těch menšin, tak se proti tomu staví. Ale já se chci dostat teď k jedné velice vážné věci. Istanbulská úmluva
samozřejmě zavazuje státy, které ji přijmou k tomu, že na všech úrovních vzdělávání musí přinést do, nebo musí do všech těch úrovní vzdělávání přinést učební materiály, které tedy jsou s tématikou gender, rovnost a podobně. Jinak v Istanbulské úmluvě my se tam dočítáme jenom o ženách a maximálně o dětech. Ale v důvodové zprávě jsou vyjmenované veškeré skupiny, kterých se ta Istanbulská úmluva týká, a tam jsou právě homosexuálové, transexuálové a tak dále a tak dále. Jo, protože je to samozřejmě schovaný v té důvodové zprávě. No a já považuji za jedno z těch naprosto největších nebezpečí ty Istanbulské úmluvy právě to, že by byla povinnost ty učební materiály do těch škol dostat. A já jsem teďkon si objednal v českém jazyce, ono to bylo vydané i v českém jazyce, knížku, která se jmenuje tedy Gender Queer. Já už jsem ji v některých vysíláních na sociálních sítích zmiňoval a ukazoval dneska naposled před rádiovým vysíláním. A ty seš učitelka, Adriano, jo? A já zrovna tu mám otevřenou kapitolu, kde holka s klukem, tedy sestra a její bratr, a já doufám, že se vám neudělá špatně, jo? Ale je to vysílání pro dospělí, tak snad ne. Tak ta sestra tomu bratrovi se ho ptá, jestli už někdy ochutnal vaginální sliz. A on tady to má tak na tom prstě namalovaný a pak tady říká, že to nezvládne, že to odmítá. Přitom ten bratr je vlastně nebinární, biologicky jako taky sestra. Je to tam celý zamotaný, ale co je tady ještě důležitý, tady je potom další text, kde se píše: v porovnání se svými přáteli nemám skoro žádný sexuální apetit. V pubertě mě začala masturbace nudit. Adriano, myslíš si, že... A to je jenom lehký odvar, co jsem teď přečetl, jo? To tam jsou mnohem horší věci. Myslíš si, že tohle je vhodný čtivo pro děti? A mládež teda, když to tak řeknu celkově. Jenom na základě toho, co jsem ti teď jako... Je to tam i vyobrazený, je to komiks, jo? Takže jenom ještě k tomu. Já vůbec jako hlavně nechápu, jak na tom někdo mohl postavit učebnici, jo? Protože to jsou tak strašně intimní záležitosti za A. Za B děti, a to nejsem žádný odborník, ale mám sama dvě malé děti a ve školce jsem učila a na základce jsem učila, tak děti od malička mají prostě nějaký sexuální put, prostě my to tam máme. Takže když třeba chlapeček, když si třeba všimneme chlapečku, že ho mají, tak si pořád tahají toho pindíka, tak si ho tahají, protože jim je to příjemný, ale oni to nevnímají jakože nějakou sexuální aktivitu. Oni to prostě vnímají, protože je to příjemný. Holčičky, když prostě začnou masturbovat, onanovat, tak většinou z toho důvodu, že já nevím, děje se to třeba často, co jsem zaznamenala, tak když ty děti vozíme v autosedačkách a mají ty pásy, tak jak to auto vlastně drnčí, vrní, tak oni ty pásy těm holčičkám tam občas vadějí, takže, ale ono najednou třeba přijdou, že na to, že je to příjemný, ale vůbec to jako nevnímají, jo, nebo když se doma sprchujou si prostě tu svoji malou prostě frndičku, když to řeknu takhle, tak najednou přijdou na to, že to je příjemný. Některé děti se tou masturbací onaný prostě uvolňují, takže mně to přijde naprosto přirozená věc. Samozřejmě já třeba svým dětem jsem vysvětlovala a vysvětluju, až když se na to ptají, a nebo třeba vysvětlím, hele, já vím, že to je třeba příjemný, že o tom usneš, ale je potřeba si najít nějaký místečko, kde na to prostě budeš sama, aby to prostě bylo jenom pro tebe, aby si prostě se uvolnila. Vzali jsme knížku, když se dcera začala ptát, takže jsme otevřeli lidský tělo, já jsem jí to všechno popsala, ale rozhodně
jsem jí tam jako nevyprávěla nic o žádném vaginálním slizu nebo něco, klasicky jsem jí prostě vysvětlila, jak to mají kluci, jak to mají holky, jak vypadá to pohlavní ústrojí. Ona se i sama na to dívala. Řeknu třeba příklad, jo? Tak, že otevřela si knížku, kde teda bylo pohlavní orgán ženy, tak já jsem jí vysvětlila, co všechno to znamená, pak se ptala na vaječníky, říkám, no to jsou takový pitlíčky, kde jsou vajíčka, a pak když vlastně to vajíčko vlastně, že jo, spadá dolů, aby tam přišla ta spermie, taky se mě ptala, jak se spermie dostane do vajíčka, jestli jí to normálně rozumně vysvětlila, nebylo to nic špatného, bylo to hezký, uhlazený, ale rozhodně jako nemám potřebu jako dětem vyprávět takovýhle věci, je to hnusný, jako jak jsi to řekl, mě se chtělo hned zvracet, jo, protože to je úplně už mimo, jo, a sestra s bratrem, no to už vůbec ne, takže já jsem za to, že každý dítě si k tomu dozraje samo, za A, a za B, že není potřeba jako mít tyhle ty, jako pro mě jsou to až hnusárny, já jako ano, mám dvě děti, já vím, jak se dělají děti, ano, s manželem spolu normálně spíme, provozujeme sex, jako, ale to, jakou formu, nebo jak to kdo dělá, to si myslím, že už je na každým, jako jaký má apetit, tak k čemu teda jako inklinuje, ale rozhodně ne pro děti. A my tady celý roky tady bojujeme s pornografií, bojujeme tady s pedofilií, bojujeme tady prostě s mravním ohrožováním mládeže, jo? A najednou se to normálně regulérně prostě dostane do školy. Jako to je úplně, je pro mě je to za hranou. Já nepřeju si a nechci to, aby se to moje dítě takhle učilo. Prostě to je zvrácenost. Za mě je to zvrácenost. Ať se na nikdo nezlobí. Tenhle ten komiks, má to není vysloveně učebnice, je to komiks, ale jak jsem říkal, tak jako v Americe některé školy to povinně musí mít ve svých knihovnách, aby ty děti k tomu měly přístup, tak tenhle ten komiks ještě navíc v podstatě je o té osobě, která je v podstatě nebinární nebo trans nebo já nevím co všechno. Takže nejenom, že jsou tam ty sexuální výjevy, teď mám otevřenou stránku, kde dochází teda, kde je vyobrazen vysloveně orální sex, ale ještě ke všemu je to dělaný tak, že je to v podstatě něco špatného, odporného a nechutného, což samozřejmě pro děti jako v takovémhle podání je, ale jako v dospělosti prostě tak jako sex je sex, že? Ale aby jsi to pochopila, aby to pochopili ti. Ale mně jde o to, jo, já se chci dostat k tomu, a to jsem slyšel od mnoha odborníků, právě zejména v Německu, že v podstatě touhletou předčasnou sexualizací mládeže dochází právě k tomu, že nejenom, že ty děti trpí tou genderovou dysforií, těmi poruchami osobnosti, ale oni ztrácí i vlastně chuť na sex potom ve věku, kdy už jsou zralí po pubertě a podobně. Takže tohleto je prostě další takový nebezpečí. A jenom když se vrátím k té knížce, tak ať se na mě nikdo nezlobí, ale vyobrazovat v podstatě děti při sexuálních praktikách, při experimentování a podobně, mně to přijde jako pornografie určená zejména pro pedofily. Ať se na mě nikdo nezlobí, ale já jsem přesvědčený o tom, že kdyby pedofil dostal takovouhle knížku do ruky, no tak ten bude úplně blahem bez sebe. Jo? A to je to, na co poukazují právě hodně kritici i ve Spojených státech amerických, že právě k tomuhle všemu to vede a že je to vlastně cesta otevřít legalizaci té pedofilie, ne jak se to snaží teďkon například česká ženská lobby, což je neziskovka, která se úplně nejvíc snaží o dlouhodobě, už několik let, o ratifikaci Istanbulské úmluvy. Má svoje lidi i v poradním vládním výboru a podobně. Tak ta samozřejmě i jako zlehčuje tu pedofilii a že je potřeba jí oddělit od těch sexuálních predátorů a že je to přeci jenom sexuální orientace jako každá jiná a podobně. Jo, takže
To je to naprostý nebezpečí, který já v tom vidím, vnímám. A já si absolutně stojím za tím, tím, co jsem poznal, tím, co v podstatě, jak jsem měl možnost si ty roky, 7 let, to všecko prostě studovat a tak dále, protože většina lidí to nepostřehne, že jo, každý má spoustu jiný práce, tak mně tohleto opravdu přijde, že my se tady hřítíme do doby, kdy tu bude všechno nenormální v uvozovkách, v podstatě postavený jako normální. A to, co je normální, přirozený, a co a na čem vlastně stojí další generace a další v podstatě jako pokračování vůbec, já to řeknu jako národa, tak to prostě bude jako špatný a nakonec i trestný. Jo? Takže tohle to je něco úplně... To je něco úplně šíleného. Samozřejmě tahle ta knížka Gender a queer není jediná, která se mi dostala do ruky. Já jsem dostal od kolegyně z práce ofocenou knížku, kde je transgender muž, který je těhotný, dvě malý děcka mu sahají na to těhotný bříško. My samozřejmě, spousta z nás viděla i ty fotky, kdy slavnostně mainstream v titulcích oznamuje, že muž porodil dítě a podobný nesmysly. O tom je zejména Istanbulská úmluva a o tom je zejména pozor i manželství pro všechny. Jo. Takže to mazání těch, nebo ne mazání, ale tady jde o odstranění biologických rozdílů mezi lidmi jako takového. Postavení ho prostě někam do pozadí jako naprosto nepodstatnou věc a předsunutí té ideologie jako prostě tou hlavnou nosnou bernou mincí, no, když to tak povím. Takže tohleto je teda jedna věc. A druhá věc, ještě když jsme se bavili o tom odporu, tak skutečně není pravda, že i v těch státech, kde se tyhle ty věci už legalizovaly, kde se legalizovalo tohleto mrzačení dětí na těch transklinikách, protože z mýho pohledu to není o ničem jiném, než o mrzačení dětí. Já samozřejmě připouštím, že jsou děti, které prostě mají ty problémy, je s nimi něco špatně a tak dále, ale díky té ideologii ten dopad je drtivej, zejména na zdravé děti. A je to prostě dneska už víc než jasný. A ty se potom prostě nechávají přeoperovat. Zrovna teďkon jsem si dneska jsem začal sledovat taky jednoho kluka, který mu je 16 let. On prošel tranzicí ve 13 letech. Ale pozor, i s odstraněním pohlavních orgánů. A v 16 letech se vrací zpátky. A samozřejmě odůvodňuje to tím, že propadl propagandě, že ta transpropaganda je naprosto lživá, že štěstí mu rozhodně nepřinesla, naopak ho zmrzačela do konce života a stejně tak jako x dalších lidí nebo mladých lidí, kteří na tohleto naletěli, tak prostě veřejně varuje před touhletou veřejnou masáží a masírkou. A tenhle ten kluk tam prostě ukazuje úplně šílený fotografie, jak to vypadá prostě takováhle operace a podobně. Je to něco strašného. Je to něco strašného a tohleto by se do České republiky nemělo absolutně vůbec v žádném případě dostat. Takže to jsem chtěl říct jenom k tomu a teď se dostaneme k tomu odporu. Ještě jenom, jestli tím můžu určitě, do toho skočit. Určitě.
Ještě jsem se trošku víc teďka zamyslela nad těma učebnicema. Oni to mají docela slušně promakaný, jo, protože vemte si, že my, když děti malička něco učíme, tak oni to prostě přijmou jako věc, která je naprosto v pořádku, přirozená a prostě tak je daná. A takže když já do toho dítěte budu od malička mu dávat informaci, že orální sex, masturbace a jakýkoliv sex s jakoukoliv dospělou osobou, to znamená dítěte s dospělou osobou, je v pořádku, tak je to opravdu ráj pro pedofily, protože ty děti už se nebudou bránit a budou vlastně to vnímat, že je to naprosto v pořádku. To je první věc. A druhá věc k tomu apetitu. Tomu sexuálnímu. Jasně, že ten člověk ten apetit pak ztrácí, protože jestliže ho od malička školím, jak má provozovat sex, a vlastně už to není takový to poznání. Jo? Vzpomeňme si na sebe. V pubertě, když se poznáváme s klukama, že jo, prostě najednou se s náma něco děje, jo, najednou ten dotyk není takovej, jako byl třeba před rokem, a to je právě to poznání. Tak vemte si, že my vlastně ty děti budeme od malička školit a už to oni to nebudou brát jako nějaký krásný akt, nějaký milování, ale prostě, no, tak si to tady prostě odmakáme a hotovo. A pak pro ně to už bude spíš jako práce nebo nějaká povinnost, než něco, co je nádherný, kde se ty lidi prostě poznávají. Takže to je právě to nebezpečí, který jako hrozí, že vlastně i ta populace bude klesat. A vlastně pak úplně bude jedno, já to teď řeknu fakt hodně jako nahrubo, úplně bude jedno, na koho vlezem. No, to je prostě, to je tragický a já pevně doufám, že se řada rodičů jako probere, protože já nevěřím tomu, že nějaký rodič souhlasí s tím, aby jeho dítě se na prvním stupni nebo druhém stupni dívalo do těch knížek a učilo se na povel orálnímu sexu, análnímu sexu a vůbec jakýmukoliv sexu, nebo si s prominutím volizovat ruce s tímhle sekretem nebo s tamtím sekretem. Jo, ale já se právě, to je ono, že to, ty lidi to neví, že se tohle děje. Jo, prostě oni jsou mimo. Je to přesně tak, jak říkáš. No. Jo, proto se snažím teďka do toho tématu dupat. Já to teda neumím říct tak jako hezky. Já jsem spíš většinou to řeknu jak hrubý pytel, hrubá záplata. A říkám to víc jako vulgárně, ale mně už se třeba i stalo, že i menstruace je pro spoustu slečen na střední škole něco odporného a hnusného, přitom je to naprostý přirozený biologický proces. Jo, stejně tak, jako když s někým souloží, tak už jsem taky dostala od některých jako děvčat, protože já jezdím jako zdravotník i po školách v přírodě, teď už teda moc ne, ale jezdila jsem třeba s devítkama a prostě oni si tam na sebe házeli různý tyhle ty témata a různý tyhle ty výrazy a pak, když jsem se jich jako zeptala, jestli vědí, co to je, tak vůbec nevěděli a když jsem jim to teda potom opravdu popsala, tak všichni dělali, ježiš, to je strašný, fuj, tady byl. Já jsem říkala, vy tady mluvíte o věcech, který nevíte, co jsou. A jako I ten deváťák, který je v té pubertě, tak když jsme to tam pak fakt rozebrali, protože oni se začali doptávat, tak i sami prostě říkali, že to je odporný, jo, protože tam hodně padaly takový ty jako fekál, anál a podobně, takže já jsem se začala ptát, jestli vědí, o čem mluví. Jo. A opravdu jsem jim to hezky vysvětlila a jako styděla jsem se, byla jsem červená až na zadku, když jsem to s nima rozebírala, ale najednou prostě začali s těma slovama zacházet úplně jinak. Úplně jinak začaly ty holky vnímat, protože ty holky se tam taky před těma klukama furt producírovaly, protože já to dneska vidím, jo, oni se furt všichni producírovali polonahý, říkám, tím se tak prodáváte, jo, a najednou prostě to bylo jinak, najednou ty holky chodily se zapnutýma knoflíčkama, jo, že jako pochopili, že jako je nádherný to, když si ten člověk musí toho člověka nějak získat a nějak si ho osát, ale my tady teď jedeme tu vlnu, jo, pojďme se všichni svíknout. Já to zase řeknu zprostě, jo, kdyby to bylo moc toho, ale přijde učitelka do třídy, v pátý třídě a řekne tam děti, tak se vysvíkneme, hezky si tady pohoníme, řekneme si, jaký to bylo, jako na mě to takhle působí a pro ty děti to vlastně už nebude nic jako nenormálního a budeme to takhle všichni provozovat na celý ulici, v celém světě. No to je prostě strašně, tohle přece žádný rodič nedopustí, jako já určitě ne, tohle prostě v žádném případě teda. Tak to jsem rád. Ty v podstatě teď, co jsi v těch posledních 10 minutách zhruba řekla, tak ty si, aniž bys to věděla, tak si zopakovala
argumenty rodičů a lidí, kteří dlouhodobě proti tomu prostě takovýmto, tak těmito argumenty vystupují. Jo, takže je vidět, že ta, řekněme, přirozená inteligence prostě je ještě tady u mnoha lidí zastoupená a člověk opravdu nepotřebuje mít ani vysokou školu genderových studií na to, aby pochopil, co je správný a co je prostě hlavně normální a zdravý. Pozor, hlavně, co je zdravý, jo, protože tady tady už nejde jenom o to zdraví, tady už jde leckdy i o život. A to je, to byl vlastně impuls i pro mě, proč já jsem se o tohle z toho začal zajímat, protože těch obětí je prostě mnoho, mnoho. To oni se nevedou úplný přesný statistiky samozřejmě, protože se to musí tutlat politicky, ale občas i ten mainstream zahraniční prostě vydá nějaký tabulky nebo nějaký zprávy o tom, co a jak. Tak, já bych se teďkom přesunul ale k tomu odporu. My jsme tady v České republice v podstatě, dá se říct, v tomhle tom ještě jako by na začátku. Tady ta klec ještě nespadla, protože tu legislativu samozřejmě se oni snaží i bez Istanbulské úmluvy měnit. Kor teďkon Rakušan, že jo, s tím zákonem, že by zrušil ty povinný kastrace u těch lidí, kteří se tedy chtějí změnit pohlaví a tak dále a tak dále. Rodný čísla. Zrušení rodných čísel, tak to není jenom proto, aby samozřejmě tam byla vymazána ta identifikace taky, řekněme, biologická nebo rodová nebo jakákoliv jiná s tím související, ale to si málo kdo uvědomuje. Ta přeměna těch rodných čísel nebo výměna za identifikační čísla má jeden zásadní důvod. A tím důvodem je digitalizace. Protože v Německu mají ID čísla, v Americe mají ID čísla. V podstatě oni se snaží o to, ty ID čísla nebo ten formát těch čísel sjednotit, aby ty obrovské korporáty a samozřejmě mezinárodní organizace měli ten jednotný formát a měli snaží prostě ten digitální přístup nebo měli snaží ten přístup k těm digitálním datům toho jedince, ať už je to WHO, ať už je to, já nevím, OSN, nebo ať je to Google, ať je to Facebook, je to úplně jedno. Jo? Takže tohleto, to jsou ty důvody. V podstatě opět se to dělá jenom v zájmu v podstatě těch korporací. Nedělá se to pro nic jiného. No, ale to jsem trošku odbočil, to je teda k těm rodným číslům. Jinak, pokud nám zbyde čas, tak po přestávce se ještě okrajově vrátíme ke covidové pandemii, protože nevím, jestli jste si toho všimli, ale ta se nám začíná v pozadí opět těžce rozjíždět. Asi je to teď pro mnohé překvapení, ale je to tak, ale já to vysvětlím pozdějc. My se vrátíme k tomu našemu tématu. Odpor. Odpor samozřejmě má svou váhu a odpor má obrovský úspěchy, zejména tedy v těch republikánských státech v Americe. Jak jsem zmiňoval, tak na Floridě DeSantis, ale jsou to i jiný státy. Velice tvrdě dojíždějí na odpor velký korporace, když už je zmiňuju. Adriano, viděla si tu šílenou reklamu například na Adidas, kdy Adidas tedy vyšel s novým modelem plavek pro ženy, který ukázal na snědém muži
S chlupatým hrudníkem a samozřejmě tou boulí vepředu? Ano, já jsem to zaznamenala. Já se teď tady teda směju, ale ono je to dost teda smutný, jo. Najednou to na mě jako vyblaflo na Facebooku, tak já jsem na to chvíli koukala a pak jsem říkala, pro boha dámský plavky předvádí chlap a přesně mi to právě říkám, chlupatý hrudník, pytel mezi nohama, které já tam nemám, jo. A jak teda ty plavky budou vypadat na mě, jo. To bylo první, co jsem říkala, jak to může předvádět chlap, já mám prsa, jako ne malý úplně, jo, prostě to je úplně jiná figura. A pak jsem si, pak říkám, no oni se zbláznili. A okamžitě jsem napsala komentář, Adidas u mě končí, už nekoupím vůbec nic, protože jestli jsou ochotní tohle jako předvést, tak to opravdu jako potěšil. A manžel za mnou přišel a jsem mu to ukazala. A říkala, prosím tě, někde v Americe, ale já fakt nevím, že někde nějaký pivovar. Jo, já se k tomu dostanu. Já jsem to právě neviděla a už to nikde nenašel a říkala, že jim strašně klesly prodeje. A říkám, ale já jim to přeju, protože tohle je čirý bláznovství. Prostě to je opravdu tak zvrácený a jak říkám, jo, pak jsem, žena je prostě žena, muž prostě chlap, nemůže předvádět, nemůže. Prostě nemůže i z fyziologického hlediska, nemůže předvádět dámské plavky. A pak ještě jsem zaznamenala jednu věc, a u tý jsem se taky teda rozčílila, a to jsou sportovci, když už teda o tom mluvíme, když by to možná bylo na další téma, když sportovci muži se přeoperují na ženy a sportují za ženy. Ano. Každý člověk, sportovec, doktor, biolog, fyziolog vám řekne, že mužský tělo je prostě, i když je přeoperovaná ta část pohlavní, tak ale zůstává pořád mužská a dneska nám vyhrávají plavecký a cyklistický závody chlapy, i když je jako ženský. A oni jsou naštvaní, když se ty sportovkyně ozvou a řeknou, jako že to je teda nespravedlivý. No samozřejmě, že je. Jo, a teď já jsem tam napsala tomu komentář, já bych z takový výhry ani neměla jako vlastně jako radost. Jo. A těm sportovcům se už přestává chtít sportovat. A já jsem říkala, tak začněte sportovat, psala jsem tam, sportujte jenom prostě pro zábavu, protože stejně je to zase jenom po prachách. A tady si někdo na těchto sportovcích, stejně jako na těch Adidasech a reklamách, dělá prostě jenom jméno, podívejte se, jak se mi to povedlo. Jo. Jako to je jako říkám, já jim to přeju, já vím, že to je teď ošklivý, ale jim to fakt přeju a tím ty prodeje klesnou, aby se zase vrátili zpátky na zem, protože to je nevkusný teda. Ano. Tak, samozřejmě Adidas, a není jedinej, si na tomhle tom strašně vylámal zuby, protože když se ta reklama objevila, tak během 4 hodin, ano, od 13 do 17 hodin, jim poklesly akcie o 3,30%. A bylo to jenom díky tomu, že lidi to začali masivně bojkotovat, a to právě třeba jenom na těch sociálních médiích a podobně. Každý hlas má obrovskou sílu. A na ty korporace, to, že to neplatí moc na politiky, to je jiná věc, ale na ty korporace, na ty to platí a na ty to funguje, protože tam, jak jim to zahýbalo s akciema a jak měli propady šílený, tak samozřejmě ty finančně krvácí. Ten Adidas není samozřejmě jediný, ty jsi hovořila tady o tom pivu, já se to tady vyhledám, je to americký, je to samozřejmě americký, počkej, je to americký pivo, já bych nekecal. No, já řeknu ten název za chvíli. V podstatě tohleto pivo začali bojkotovat lidi ve velkým, a to takovým způsobem, že oni ho přestali úplně, ale úplně kupovat. A tomu pivovaru vznikla škoda přes 10
miliard dolarů. Prostě naprosto brutální škoda. A bylo to proto, protože nasadili do reklamy samozřejmě trans takovýho mladýho, jakože trans, a to ty lidi strašně jako naštvalo. Dneska, co je ale zajímavý, tak tohleto pivo ta korporace úplně změnila a dneska to pivo v podstatě prodává pod sloganem pro tvrdý chlapy a má tam se značkou Harley Davidson. Jo, takže tady je vidět, že opravdu v těchto těch ideologických nebezpečných věcech ten odpor lidí naprosto funguje. Jo? A je to jedna z nejlepších prostě metod a nejjednodušších, co každý může ukázat. Další Target, to je americký prodejce oblečení a doplňků. To pivo se jmenuje Bud Light, jo, je takový, má takový modrý přebal, Bud Light se jmenuje. Tak, ale ten Target, ten dopadl podobně. Ten dokonce stáhnul ty LGBT oblečení pro děti z těch, ne úplně z prodejen, ale dali je někam do kouta, aby na ně nebylo zas až tak vidět. Oni tam prodávali různý LGBT doplňky. Zajímavý je, že na těch protestech těch lidí, tak ty protesty nejsou jako agresivní, nebo jenom agresivní, protože já k tomu, třeba k tomu pivu, tady mám video, kde ten protest probíhal tak, že skoupili prostě já nevím kolik stovek těch plechovek toho piva a normálně je vzali bagrem na radlici, dali je do lisu a všechny je slisovali, jo, a zveřejnili to. Další lidi prostě chodili po krámech, vzali ten balík, já nevím, těch 6 piv, nebo kolik jich tam je, a vzali ho a vrátili ho zpátky do toho regálu a řekli, že to kupovat nebudou. A ty videa z těch obchodů jsou opravdu tak, že veškerý pivo vykoupený, jenom tohleto modrý pivo v podstatě tak to tam zůstalo. Takže tohle je návod pro všechny lidi, kteří se tomu chtějí nějakým způsobem bránit. Opravdu moc to nestojí, protože co úplně nejvíc funguje, tak spousta lidí si z toho dělá ale i veřejně srandu. Já jsem viděl videa, kde jsem se opravdu málem smíchy potrhal, co oni vlastně lidi dokázali na ty reklamy, na ty LGBT reklamy udělat za srandy, jo, a nebáli se toho. Takže tohle to funguje. Ty korporace si to potom hodně, hodně rychle rozmyslí. Takže to je k těm korporacím. No a jinak Adriano, co říkáš na to, že v USA, tak tam organizátoři toho pochodu duhovýho v podstatě zrušili ten pochod, protože jim město zakázalo přítomnost dětí na tom jejich pochodu. Tak oni řekli, že ten pochod prostě pořádat nebudou. Co na to říkáš? Já na to říkám, že to je správní rozhodnutí toho města, že já jsem přesvědčená o tom, že na takovémhle pochodu děti určitě být nemají. Já jsem i přesvědčená o tom, že takovýhle pochod by neměl být ani financován z nějakých zdrojů, kde se podílí teda daňoví poplatníci. A jestliže oni to zrušili, protože tam nebudou děti, tak pak se ptám, proč teda ten pochod chtěli dělat. Jestli kvůli sobě, aby ukázali, že teda jsou teda trans a že je to prostě nějaká jejich
nějaký jejich ukazování se, anebo jestli jinde o ty děti. Jo. A pokud by tohleto, pokud tohleto fakt prošlo, tak pro mě je to jednoduchý vzkaz. Prostě my chceme vaše děti a tady od toho města přišel vzkaz a my vám je nedáme, protože to není v pořádku. Uh-huh. Jako, mě z toho prostě číší tohleto a pořád jsem jako za to, že jasně, já nemám problém ani s homosexuálem, ani s transexuálem, jo, když se někdo potřebuje převlíkat nebo se navlíkat do nějakých řetězů a kožených kohod, jako jo, bylo to tady, je to tady a bude to tady, ale teď se z toho stala móda a fenomén a zneužívají toho právě tyhle ty lidi, kteří ale nejsou už vlastně v pořádku morálně a jsou to spíš už jako psychopati. Za mě jsou to lidi, kteří prostě mají úplně jiný úmysly, než jenom se převlíknout do ženských hader, protože jim to dělá dobře. Tak, já nevím, jestli jsi to zaslechla, určitě mnoho posluchačů to zaznamenalo. Teďkon má v Brně probíhat, já myslím, že to je 6. nebo 7. čtení Drag Queen, což není nic jiného než transvestita, prostě muž s fetišem oblíkat se do ženských šatů, tak má číst dětem v knihovně, v Mendlově knihovně pohádky. Odkud si myslíš, protože máme 4 minuty do konce vysílání týhle první naší poloviny, odkud si myslíš, že tohle, tenhle ten nápad přišel? No, za mě od těch lidí, kteří to propagují. A dneska tím, že v tom jede i ta vláda, já prostě zase řeknu, zase jsou v tom ty prachy, jo, nebo možná nějaká neziskovka, jo, protože ty teda do toho jako jedou neskutečným způsobem. Nejsem schopná, ale od normálního rodiče to určitě nepřišlo. Tak, ta inspirace přišla z Německa, z Mnichova, protože týden předtím, než se vlastně objevila ta zpráva, že se to má dít v Brně, tak německými médii, zejména tedy Bildem, což je takový bulvár, ale i dalšími mainstreamovými médii, proběhla nebo byla propíraná právě zpráva, že v Mnichově má taky dětem číst takovejhle transvestita a taky se proti tomu zvedl odpor. A představte si, že na odpor se postavila i CDU, která samozřejmě je jednou z největších politických stran. Za Merkelový tady v Německu několik let, nebo hodně let vládla, nebo spoluvládla. A teď si představte, že v Americe tedy vadilo, že nemůžou děti, tak to zrušili, ten pochod. A tady v Mnichově, protože na každém z těch pochodů nebo těchto z těch akcí duhových, tak jsou vždycky stánky s těma sympatizujícíma politickýma stranama, tak CDU řekli, že prostě je tam nechtějí. Že mají zákaz v Mnichova na ten jejich duhovej pochod nebo celý ten den, že jo, ten program, protože se prostě vymezili proti tomu, aby trans drag queen četl dětem pohádky. Tak to je pro první část dnešního vysílání všechno. My si teďkon dáme 15-minutovou přestávku. Já tě, Adriano, poprosím, aby si se neodpojovala ze Skypeu, zůstala si připojená. Já to tady jenom stlumím u sebe na mixážním pultu a ve 8:45 se opět připojím a budeme odpovídat a reagovat na dotazy našich posluchačů. Tak, halo, halo? Jo, slyším tě. Jo, dobrý. Tak jo, výborně. Takže, vážení a milí posluchači, já ještě zopakuju telefonní číslo do studia 608 065 958. Za 15 minut se budeme těšit nejen na vaše SMSky, ale i na vaše telefonáty. Ještě jednou pěkný dobrý večer vám a pěkný dobrý večer i tobě, Adriano. Taky, hezký večer. Tak.
Tak, vážení a milí posluchači, máme po přestávce a já opět vítám ve vysílání Adrianu. Adriano, slyšíme se? Ano, slyšíme, ahoj, dobrý večer. Tak, to je výborný. Já tě ještě jednou moc zdravím i naše posluchače. A já jsem tady si našel jednu velice zajímavou čerstvou zprávu. Když jsme se bavili o těch korporacích, tak jedna z těch korporací, tedy řetězec Starjet, který prodává to oblečení a ty doplňky v USA, tak poté, co se díky té LGBT trans a gender propagandě strhla teda vlna kritiky a lidi začali bojkotovat tuto korporaci, tak si představte, že ztratila 9 miliard dolarů. 9 miliard dolarů ztráty poté, co se jenom lidé v podstatě negativně vyjádřili vůči této korporaci. Teď se ještě na ní provalilo, že jí dotuje tuto korporaci. Dotuje. Nebo zadotovala něco přes 2 miliony dolarů. Ne, 2 miliony dolarů. Nějaká neziskovka, a to je zajímavý zejména pro tebe, Adriano, která je složená z progresivních učitelů, kteří tlačí genderovou ideologii do škol. Adriano, můžeš mi prosím tě nějakým způsobem vysvětlit, jak může vůbec někoho napadnout ze strany jako těch pedagogů vůbec takovýmhle agresivním způsobem tlačit ideologii do školství? Jak na to vůbec ty lidi přijdou? Ale ono je to vlastně úplně stejný, jako to bylo s tou propagandou za covidu, že jo, prostě očkování a vemme si, kolik herců a kolik prostě opravdu osobností jako do toho šla. Já zase řeknu tu jedinou kouzelnou větu, kterou říkám už 3 roky, jo, zase jsou v tom ty báječní prachy, to je jedna věc. A druhá věc, v řadě těch lidí jsou lidi, kteří to propagují, protože tím sami žijou. Já, pro mě je to absolutně nepochopitelný, že se tohleto, takhle, že to vůbec učitel dělá dítěti, stejně tak to pro mě není pochopitelný ani ze strany toho lékaře. Jak ten lékař může dopustit, aby vůbec k tomuhle tomu došlo prostě po tak krátké době, protože to je tak strašně i zneužitelný. Já bych ti to strašně chtěla vysvětlit a moc bych to chtěla vysvětlit i těm posluchačům, ale já prostě nevím. Za mě jediný, co mi v tom prostě pořád hraje roli, jsou prachy a někomu se zavděčit. To znamená předvést se někde, že já jsem ten, který to podpořil a podívejte se, jak je to fantastický. A pak samozřejmě ta zvrácenost toho člověka, protože určitě tam je i řada lidí, kteří tohleto propagují, protože v tom vidějí ten benefit pro sebe, že tam pravděpodobně asi budou nějaký lidi, kteří potřebují ty děti a chtějí ty děti a chtějí se dostávat k nahotě těch dětí a prostě tak, no. Já fakt nevím. Tak ještě tady u toho Targetu zůstanem, protože kolem něj je spousta dalších zajímavých věcí. Designér nebo návrhář, který vlastně pro ten Target dělal tyhle ty modely s touhletou duhovou tématikou, tak je člověk, který se jmenuje Appralen, nebo si tak říká, a i agentura Reuters v podstatě zveřejnila zprávu, že všechny tyhle ty jeho kousky umělecký byly staženy z těch obchodů Target. Co je na tom zajímavého? Tenhle ten
návrhář, je totiž to silným vyznavačem satanismu, a to bez srandy. On tady kolujou taky na sociálních sítích jeho fotky, jak má umělý rohy na hlavě a tak dále. Pro, řekněme, konzervativní část lidí je to opravdu jak červený hadr nabíka, ale my jsme se setkávali i v minulých letech i na Václavském náměstí, kde byli vyfoceni satanisté podporující Prague Pride a podobně. Takže vidíme, že to hnutí je opravdu veliké a že ty skupiny, které se do něho zapojují, tak jsou v podstatě pořád jedny a ty též skupiny. A co je ještě zajímavé na tom Targetu, že tu vlnu vlastně toho odporu lidí tak vyvolala skupina, která se jmenuje, nezisková organizace, ale organizace Gays Against Groomers, což v překladu znamená gejové potírající násilí jako na dětech, tak sami homosexuálové prostě proti tomuhle tomu velice, velice bojují. Ten důvod je jednoduchý, protože v té Americe už se těma LGBT a těma různýma organizacema opravdu velice tvrdě sahá na ty děti a to se těm samotným lesbám, gejům a homosexuálům nelíbí. Dokonce mám i fotku, kde dvě lesby vlastně odstřihávají od té duhové vlajky tu vlajku transgenderu a distancují se od nich. Je spousta skupin, které se prostě distancují. Je vidět, že ta ideologie už požírá, řekněme, už požírá vlastně celou tu strukturu, což je samozřejmě dobře proto, i když v České republice máme spoustu jiných problémů, důležitých, vážných, které je potřeba řešit, tak já považuji za naprosto nezbytný zaseknout tady tuhletu propagandu a tuhletu ideologii, která samozřejmě se nám potom vlévá do legislativy a do zákonů, tak, aby jsme ji v budoucnu nemuseli řešit tak, jak ji řeší právě například ve Velké Británii, zejména tedy v Americe a dalších státech, jako je například Kanada. Takže to jenom pro zajímavost. No a vážení a milí posluchači, protože je prostor určený nyní zejména vám, tak já zopakuji telefon číslo do studia 608 065 958. Můžete nám volat, můžete nám i posílat SMSky, telefon je pro vás samozřejmě připravený. Tak a teďkon trošku odbočím, Adriano, protože jak jsem nakousnul ten COVID, kterýmu ty ses tedy věnovala, možná by si mohla říct něco o tom, jak ty jsi vlastně byla aktivní v době té takzvané covidové pandemie, než se k tomu dostanu. Tak já jsem byla hodně aktivní, protože ten první rok, kdy jsem věřila, že je to něco šíleného, že nás někdo chce zabít a že je to biologická zbraně, že se všichni musíme zachránit, tak jsem nastoupila jako zálohová sestra do nemocnice. Tam jsem teda pracovala na covidovém oddělení, na covidové ambulanci. Ten první rok byl ještě v pohodě, ale ten druhý rok už to byla opravdu masírka a myslím si, že to poznamenalo strašně moc lidí a tam jsem postupně prozřela, že něco není úplně v pořádku a úplně nejvíc, když začal ten tlak na to očkování, protože já jsem se teda očkovat nenechala. Já jsem proti tomu i veřejně vystoupila s deklarací sester a na vlastní kůži jsem zažila, co to je, když jsou lidi sfanatizovaní a mají tu moc vás vlastně diskriminovat a nějakým způsobem
vám vlastně ubližovat, když nejdete s tím proudem. Zažila to i moje dcera, právě zažila i šikanu a diskriminaci, chodila do první třídy, nemohla jsem vůbec pochopit, že ty učitelé to těm dětem dělali, jo, jak je prostě, že ona musela chodit, protože nebyla testovaná a nechtěla roušku, tak musela chodit o dvě patra níž na záchod a výdaně musela sedět sama u stolu, jako děs běs. Takže já jsem si to prožila velmi intenzivně, nejenom z té strany té sestry, která zachraňuje ty lidi a má v hlavě jenom to jední, pojďme je všichni zachránit, ale pak i z té druhé strany kdy prozřela a řekla, tak takhle teda ne, tohle to je špatně, tohle to se dít nebude. Mm-hmm. Takže já to mám za sebou dost drsně teda, no. Dobře. Adriano, my máme teď telefon od posluchače, ano. Tak já ho přijmu a potom budeme pokračovat dál. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. No, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se, jste přímo ve vysílání, povídejte. No, tady posluchač z Brna, nevím, jestli si to pamatuje, ale už je to hodně dlouho let, kdy Vladimír Putin zastavil veškeré adopce do zahraničí, hlavně do USA a Kanady. Ano. Důvody byly právě tady z těchto důvodů, o kterých se vlastně bavíte, protože se děti dostávaly do homosexuálních párů a údajně tam mělo dojít i k minimálně jedné vraždě. Aha. A to byl hlavní důvod, proč to Putin stopnul. Ovšem zase nedělejme si nějaké iluze, že ty děcka v některých těch dětských domovech v Rusku se mají jako v růžovém polštáři, to určitě ne. Je to už taky hodně dlouho, co většinou to bylo v zimě, nevím, jestli to bylo účelový, nebo to byly nějaké skutečně nehody, ale v různých takových těch domovech, většinou to byly děti už starší, od těch 10 let nahoru, tak ty domovy prostě jakože hořely. Tvrdilo se, že to byly nehody, ale mně připadalo, jako kdyby to někdo účelově zapaloval, aby ty děti likvidoval. Jo? To ovšem by se muselo nějakým způsobem prověřit, co tam bylo nějak na tím pravdy, jestli to vůbec FSB tenkrát vyšetřovala, v Ruské federaci, ale bylo to hodně podezřelé, že to třeba za tu jednu zimu třeba najednou zhořeli třeba 2-3 dětský domovy. Jo? A jednalo se třeba i domovy, kde byly postiženy děti, jako takhle, my třeba jsme jim říkávali za bývalého režimu jedličkárny, jako takhle, jo. A třeba i ty děti takových těch jedličkáren jsou, stále jsou jakože v Rusku, tyto ošetřovatelské ústavy, nebo jak bychom to dneska pojmenovali, tak jsou stále izolovány jako mimo společnost a jako nejsou moc jako vidět, že by rodiče se snažili o ty děti postarat. Spíš mi připadá, že ta společnost nějakým způsobem vytěsňuje třeba ty autistické děti, nebo i třeba s nějakým tím Aspergerem a podobně, ale třeba i, že mají třeba se narodit třeba bez nohou, nebo třeba bez ruk, nebo části nějakých jiných orgánů. Ale to bych chtěl třeba někoho, aby zavolal někdo třeba z Ruska, kdo tam žije, jak to je ve skutečnosti, protože třeba já tyhle informace, některý mám třeba od lidí, které jsem se před už další dobu stýkal, kteří žili v Brně, ale když byla ta první hospodářská krize, tak prostě se museli sebrat a odjet České republiky, protože pro ně to tady bylo neudržitelné, kvůli tomu, že firma šla do Kytek, tak se vrátili třeba do Permu, jo, třeba do Petrohradu, druhá rodina, jako takhle. A takže vlastně já už s těma lidma nemůžu jako jakože takhle spojit, nejsem s ním v kontaktu, abych se třeba o tom třeba pobavil, jak to skutečně tenkrát bylo, takže třeba, kdyby byl nějaký posluchač, třeba to poslouchá toto rádio, nebo ví, nebo tam třeba žil nějakou dobu v tom Rusku, jak to tam třeba skutečně funguje, jako takhle, co se týká postižených dětí. Tak děkujeme za zavolání, mějte se hezky, naslyšenou. Tak to byly zajímavé informace. Já teda o tomhle tom, o tom, že se zakázaly ty adopce, tak to si pamatuju na tu zprávu. Co se týče těch dětských domovů v tom Rusku, o tom já teda nic nevím, ale je dobře, že naši posluchači mají kontakty a ty informace takhle můžou zprostředkovaně nám dát. Nicméně, co mě strašně vadí a co mě naprosto uráží, tak to,
a zaznělo to i u Jilkovy v České televizi, když se někdo tady ohání dětmi z dětských domovů, v podstatě a používá to jako argument k tomu, že je potřeba tedy uzákonit manželství stejnopohlavním párům, protože je to obrovská, protože tohle je jedna obrovská lež. Jak homosexuálové, tak lesby můžou jako jednotlivci adoptovat děti už, já nevím kolik, od roku 2007, nebo od jaký doby, děti z dětských domovů. Těch adopcí došlo zhruba tak 8. Takže tam se opravdu do toho nehrnou. Co, do čeho se ale naopak hrnou, tak je, aby měli takzvaně vlastní děti. To znamená přes jedinou možnost, která jim je dána, a teda v případě homosexuálních párů, a to je umělým oplodněním nebo prostřednictvím umělého oplodnění. A tady už právě v tomhle tom spatřuji ten obchod s dětmi, protože my víme, že v Bruselu se každoročně sjíždí neziskové organizace společně s těmi zástupci reprodukčních klinik, kteří tam nabízejí v podstatě, když to řeknu jednoduše, výrobu dětí na zakázku. Tam si dokonce může homosexuální pár vybrat, jestli chce chlapečka, holčičku, modrý oči, blondětý vlásky, černý vlásky a tak dále a tak dále. To už všecko ta genetika umí. Takže tohleto by se po uzákonění manželství pro všechny, což paní Richterová odmítla, a paní Jilková to taky razantně odmítla, že to v našem zákoně není, ale v tom zákoně to je, v důvodové zprávě v PDF formátu na straně 32, tak my bychom se tady stali v podstatě obrovskou výrobnou dětí na objednávku. Proč? No, protože by to u nás bylo nejlevnější. Levnější než v Holandsku, levnější než v Belgii a podobně a podobně. Takže tohleto je další prostě útok na ty děti, sice z trochu jiný stránky, ale je to něco naprosto nepřijatelného. Jaký máš na to názor ty, Adriano? Já mám na to názor jednoduchý. Já jsem teda viděla i to vystoupení té paní Jilkový, protože jsem se na to chtěla podívat. A já si myslím, že každý rozumně smýšlející člověk, my jsme velmi tolerantní společnost Češi. Já si myslím, že homosexualitu nebo vůbec homosexuály, ať jsou to gejové nebo lesbičky, jsme přijali velmi kladně. My s nima nemáme problém. Já dokonce mám kolem sebe dva páry homosexuální, jsou to fantastický prostě kluci, a když jsem se s nima o těchto těch věcech bavila, tak i oni to odmítali, protože já si myslím, že by bylo potřeba a už si uvědomit, že nám nevadí, nebo většině z nás nevadí, že žijou spolu jedno pohlavní páry, jako žena s ženou nebo muž s mužem. To je v pořádku, prostě někde nastala v té přírodě chyba, nějaký omyl. Já mám handicapovanou dceru, takže může nastat omyl i nejenom teda v té sexualitě, ale v jiných prostě věcech, v jiných otázkách, to té fyziologie a biologie toho lidského těla. Ale je potřeba si uvědomit, že ve chvíli, kdy mám tenhle handicap, je tenhle ta mílka přírody, tak já mám práva veškerý. Ale o to jediný, o který jsem opravdu přišel, je právě to početí, to splození toho dítěte. A stejně tak jako člověk, který má handicap fyzický nebo mentální, tak taky nemá, jako najednou si nebude vymýšlet, že chce prostě si nechat vyrobit dítě na zakázku. A bohužel já jsem to pochopila tak, když jsem se tím pročítala, že vlastně tím, že se umožní to manželství, tak my jim právě dáváme tu možnost vlastně výroby toho dítěte. Jo? A to, s tím já absolutně nesouhlasím. Já rozumím tomu, že pokud touží po dítěti, v pořádku,
ale je tady spousta jiných nástrojů, jak třeba nějaké to dítě do té péče získat, ale určitě ne tím, že tak se vezmeme a protože jsme manželé, tak vlastně máme právo na to umělé oplodnění nebo na nějakou takovouhle reprodukci, tak pojď, půjdeme teda do nějaký týhletý kliniky. Já znám spoustu párů, který děti mít fakt nemohli. Utratili neskutečný peníze za to, aby to dítě nakonec měli. Někdy se podařilo, někdy ne. Ale rozhodně nejsem smířená a nesouhlasím s tím, aby tohle bylo umožněno prostě párům nebo lidem, kteří prostě biologicky by to dítě tak jako tak nepočali. To je pro mě, za mě je to prostě pravidlo číslo jedna. Jo, jako samozřejmě, pomožme těm párům, kde je to všechno biologicky v pořádku, tam jako proč ne, protože tam, když je muž a žena, tak vždycky se může operovat tím, že teda kdyby nebyly nemocní a podobně, že by mohli to dítě počít, ale pakli, že mám ženský pohlaví, ženu a ženu nebo muže a muže, tak to prostě nejde a tohle prostě je potřeba respektovat a nevymýšlet tady, protože přesně, je to zase jenom biznis, je to obrovský kšeft a jak říkala paní Richterová u paní Jilkový, těm dětem z dětských domů to nepomůže a co mě tam nadzvedlo ještě jako úplně nejvíc, když se tam začala zmiňovat o tom, to se divím, že jí teda už po ní někdo nešel, když řekla, co si budem povídat, třeba romské děti, ty téměř nikdo nechce. Takže tak to znamená, že předtím se nám gejové a lesby nehodili, ale teď, když se potřebujeme v uvozovkách, jo, teď nechci, aby to někdo myslel špatně, protože já jsem asi, když jsem byla malá, mě furt všichni nadávali, že jsem jako cikánka, já nevím, kde si, co si, že jsem tlává, mám tátu Itala, tak najednou jim jako nevadí, že by si jako gejové a lesbičky jako brali tyhle ty ne úplně jako, jako vymazlený děti, to znamená ty bez těch blondětejch vlásků a podobně. Já jsem to, u toho jsem byla víc říčná, než teda u toho, že by se odsouhlasilo to manželství pro všechny. Takže ano, jasně, manželství pro všechny, ale vy, co za normálních biologických okolností nemáte možnost to dítě splodit, tak prostě vám to nebude zákonem umožněno, abyste šli na reprodukční kliniku a tam jste si to dítě nechali vyrobit. O tohle právo jste prostě přišli. Bohužel je to tak. Mm-hmm. Tak, možná jsem velký radikál. Ne, seš míně radikální než já. Můžeš být úplně v klidu. Ale ty jsi řekla jednu velice důležitou věc. Umělý oplodnění, nebo ono je to prý nesprávný výraz, ale každý to zná, pod tímto výrazem tak to používám, tak nebo umělá reprodukce, tak se používá v České republice pouze jako forma léčby neplodnosti. To v tom pořadu zaznělo taky. Homosexuálové a lesby z drtivé většinou neplodní nejsou. Oni technicky by to dítě splodit mohli přirozenou cestou. To, jak jsi správně řekla, že prostě dva muži a dvě ženy spolu dítě nesplodí, tak jim ještě nedává žádnou legitimitu a už vůbec žádný právo k tomu, aby se jim uzákonilo přes za úplatu a je jedno, jestli to zaplatí stát, anebo jestli si to zaplatí sami, tak aby se jim za úplatu tady prostě vyráběli děti. Je to i proti právům těch dětí, protože ty děti jsou automaticky ty plánovaný, nenarozený, odsouzení k tomu, že budou vyrůstat bez, buď to bez otce, muže, anebo bez matky, ženy. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Jirka ve Šumavě. Zdravím vás. Já bych prosím vás, měl takový zdravý vás oba ve studiu a přeju všem i posluchačům příjemný poslech. Ale chtěl bych jenom takovou připomínku, jestli si pamatujete z historie Pát říše římské. Ano. Jak to skončilo? Tam přece se řešili taky sexuální orgie a všechno možní děti. Taky si tam natahali hromadu cizinců, který potom vlastně jim tam udělali rozboj a vlastně celá civilizace skončila. Protože se nestarali o lidi, řešili takovýhle otázky, jako teďko řešíme my. A přesně tak potom na to dojeli, protože nestarali se o lidi, o stát a skončili u takovýhle prostě blbostí, který nikomu nic nedali. Ano.
To bych jenom tak chtěl říct, aby to, co můj názor, jako jenom tak. Děkuju, mějte se hezky, naschledanou. Taky děkujeme, naslyšenou. Ano, a je to naprostá pravda, protože my jsme se o tom bavili s Josefem, jsem se o tom bavil, a skutečně to, co se dělo v říši římské, kde bylo módní mít, teda když jako nějaký vysoce postavený chlap nebo muž měl kolem sebe, teď to řeknu tedy tak jako lidsky, vošklivě, mladý zajíčky, tak to byla prostě móda. A my to dneska zažíváme znova, sice trošku jinak, ale principiálně úplně na stejno. A já se tímhle nechci zabývat, já to opravdu nechci vůbec řešit, mě to nebaví. My tady máme opravdu problémy úplně jinýho ražení. A já se zpátky vrátím k tomu covidu, jestli si někdo myslí, že covid skončil, tak vážení, my jsme měli jenom pauzu, protože teprve teď to pořádně začne. A já vám řeknu proč, protože teď má být nějaký zasedání v OSN, kde se má podepsat pakt. Mají ho podepsat všechny členské státy OSN, který dává pravomoce z národní úrovně v řízení pandemií v podstatě předává tyto pravomoce přímo do OSN. Dokážete si představit, jak to tady bude vypadat, když nám OSN bude dirigovat další takzvanou pandemii? No, já si to představit dokážu. Bude to tady vypadat úplně stejně tak, jak to ještě donedávna vypadalo v Číně, kde se tady budou natvrdo zavírat lidi, budou se tady opravdu, a teď to řeknu velice tvrdě, vytvářet koncentráky pro neposlušné lidi, tak jak je vytvářeli v Číně, a ty restrikce budou naprosto, naprosto šílený. Takže já bohužel si nedělám iluze, že pokud tam Fiala vyšle někoho z jeho vlády, tak ho tam vyšle s negativním stanoviskem. To rozhodně asi ne. Já jsem přesvědčený o tom, že oni podepíšou úplně všechno a opravdu skočí tu šipku do té hřiti tak, tak hluboko, jako nikdo z žádných jiných států. Ale tohleto to bude velice brzo velký průšvih. Takže to jenom k tomu. Adriano, jestli chceš taky okomentovat našeho pana posluchače, který nám volal. No, on mi mluvil z duše, protože my se s manželem o tom samozřejmě bavíme. On teda donedávna jako netušil, co se úplně odehrává. Když jsem mu pustila pár těch videí, tak první, co řekl, no, lidi mají roupy, pát říše římské. A hned zápětí řekl, no, pokud by tohleto někdo praktikoval na mém dítěti ve škole, tak do té školy přijdu a budu ho kopat před sebou do prdele až celou cestu ze školy. Jo, takže pardon, že jsem to řekla takhle jako natvrdo, ale je to tak, no, tam to bylo přesně, tam už nevěděli, co by, tak tam lezlo všechno po všem. Nestarali se o nic jiného, než o tyhle ty orgie, a pak to vlastně přišlo. Takže já teda pevně doufám, že my se dokážeme jako prostě zepřít a nějakým způsobem tomu zabránit, ale vzhledem k tomu, co teď si sám řekl, to zase se mi mluvil z duše, jo, prostě s rozběhem a velmi hluboko, a já vůbec nevím, co se to s tím světem děje, jo, ale pořád mám naději, protože lidi se, i když se jich neprobouzí ještě tolik, tak ty lidi to začínají vnímat. Už jsou nedůvěřiví, už to není o tom, co řekne ta vláda, takže to hned platí, a že když tady běží tato doktrína teda těch trans, tak že všichni budou jako tleskat, a já se teda už lidi říkají, co zatím je, pro boha, co se to děje, a lidi si začínají dělat zadní vrátka, takže neprohloupí ten, kdo nad tím opravdu přemýšlí, protože já nechci predikovat, ale stejně jako ty, já myslím, že to není konec, jak s tou pandemií, že přijde ještě i nějaký další jako zlo, že toho zla už je hrozně moc a lidi se neorientují a už vlastně nikdo ani neví, co je fakt, co je dezinformace, protože to už je tak rozjetej vlak. Ale říkám, ať se klidně přijde pandemie, ale na moje děti prostě nečahejte.
To je to nejcennější, co mám. Ale jenom tady dám připomínku u toho covidu. Já pevně doufám, že to, co se jako chystá v rámci těch trans nesmyslů, pro mě jsou to nesmysly, a těchto zlegalizování pornografie a pedofilie a podobně, tak pevně doufám, věřím, že řada rodičů se k tomu postaví jinak, než tomu bylo za covidu. Protože řada rodičů za covidu v tom ty děti fakt nechala. Ano. A to jsem vůbec nechápala, že se dělo. Já pevně doufám, že až na ty děti někdo vystrčí toho pindoura, že teda se zpamatuju a řeknu, tak tohle už je ale fakt přes čáru. Protože, jak jsem někde psala, strkání štětky do nosu je úplně něco jiného, než obtěžování dětí a strkání něčeho jiného do dětí s proměnutím. Tam jsme prostě už někde jinde. Takže covid byl jako opravdu slabý odvar. Tohle to je jako masakr. Tohle to je masakr. Zajímavý ještě je, že v té Americe se proti těmhle trans a transgender a těmhletěm věcem staví hlavně lesby. Víš proč? Já vám to prozradím, protože oni tyhle ty trans, co jsou teda převážně muži, kteří se tedy jako oblíkají do těch ženských šatů, tak oni o sobě začínají veřejně tvrdit, že jsou lesby. Jo, a přitom mají toho Šulína, že? A to jenom se oblíknou do ženských šatů. A to ty lesby straš. A já lesby znám. To ty jsou tvrdý. To jako těm se postavit chlap, oni ho zhrubou. Takže, ale dobře tak. Tak, a máme tady další telefona, takže dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Poslouchám dneska povídání, které je teda velmi neradostné. A vzpomněla jsem si na to, že jsem četla kdesi o tom, o dětech, které jsou nuceny se zabývat sexem od malička. Nějaké poučování slyší a tak. Mohou se dostat do nějakého stresu, z toho, že nemají to správné pohlaví nebo nemají to správné chování, ty správné pocity. A pokud v tom vyrůstají jako dlouhou dobu, může dojít i ke změně údajně i DNA, že se uvažuje o tom, nebo někdo přijme už taky toho, že dochází vlastně k jakési degeneraci. Protože ten člověk, když vyroste, tak potom má děti, které mohou být prostě degenerované, a to takovým nějakým způsobem nenápadným, že se stává třeba velice nadaným dítětem, dítě nadané, ale zároveň nemají vůbec žádný správný vztah k sexu a dělají sex prostě jakoby automaticky, s kým chcou a takový poruchy. Tak tady o tom jsem slyšela, to mě přišlo jako úplně strašná informace a ještě jsem chtěla říct, mně přijde, že to, co se teďka děje, že to je prostě satanismus, kterým bojuje opravdu zlá síla. To ta existuje. A jedná se o to, aby lidi byli zvráceni, aby prostě nebyli jako normální. Jo? Čili všechno to, co teďka nám přijde nenormální, tak je vlastně satanismus. Špatné je třeba to, že když lidé mají poručeno, budete učit děcka to a to, tak oni jdou učit. To už není ani člověk. Všichni si musí uvědomit, že jediná ta obrana proti tomu je prostě říkat ne, bojovat za své děti a být úplně normální podle toho, jak se dřív rodili děti a v přírodě, jak to bylo. Prostě normální lidi. Protože jakmile se začne tady ty degenerace, jakmile se začnou děti jako teda dělat pokusy s lidmi, jako tvořit nový lidi, nové rasy a tak. Tak to už je něco, co bývá většinou nějak potrestáno Bohem. Já jsem věřící, ale chtěla bych jenom říct, že prostě ten normální život má být přirozený a jednoduchý. Ano. Prostě žena musí se dovědět, že je žena, muž, že je muž.
a žena, že je taková, muž takový a doplňují se. Prostě my s tím nic nemáme vlastně co dělat, ale pokud by to někoho zajímalo, četla jsem takovou zajímavost taky o Sodomě a Gomoře, tam prostě se žilo taky zvráceným způsobem života, tady tohoto typu, prostě na tom technickém vývoji tehdejším, ale že nějaký vědec byl se dívat na tu krajinu, kde ty země byly, kde ty pohromy byly. Tak tam se jednalo o příštění prostě nebo déšť síry, tekuté síry oblohy a ti věci nemohli přijít na to, co jako byly velké debaty kolem toho, že jak je to možné, jak se zhora může prostě padat déšť síry. Ti lidi byli prostě proděravili, ti byli spáleni na popel a jenom někde zůstali v těch místech, v těch měst, zůstali takové nějaké důlky a byla tam cuhla síra, takový prostě, já nevím, kdyby jako na dlaň, takový důlky a v tom ta síra. Takže oni vzali nějaké vzorky a říkali, že prostě se nedá říct nic jiného, že vědecky není možné to dokázat, co se to vlastně dělo, že tam prostě byl takový žhavý déšť. A řekli, že to je zázrak. Prostě něco, co my nevíme, takže i někteří věci opravdu mluvili o tom, že prostě Bůh zřejmě je a že je to obrovská síla, která je založena na nějaké lásce, na nějakém pořádku. Mm-hmm. No a já bych chtěla jenom říct, že se možná lidi nevěří, ale možná, že po smrti se také vlastně proberou do dalšího života a budou koukat, protože se budou dotazováni, co vlastně dělali, proč dělali některé věci. No a to je prostě, to my jsme dávno opustili, tady tyhle ty věci už z té víry. Takže to zase nemá být žádné strašení, to jenom, že jsou lidé, kteří tomu věří, tady tomuhle, ale hlavně, že prostě člověk může být svobodný, ale neměl by být nepřirozený, neměl by si čoupat jako vytvářet nové lidi, nové rasy, nechat prostě zdegenerovat lidstvo. A to je ten boj prostě zlá a dobrá a nejhorší je právě, že děcka jsou třeba bezmocní. Já jsem zažila na autobusové zastávce holku takových 13 roků, po telefonu plakala, říká, mám, já se tak bojím, co mám dělat, co jsem jim řekla. Oni se mi smáli, to je hrozný. To já jsem nevěděla prostě, co bych měla dělat. Ona byla tak zoufalá, jako někdo dospělej, který přišel vo všechno. A ona mluvila o škole, o zážitku jako ze školy a to bylo v době, kdy byly to očkování povinné a takový ty testy povinné takhle. Takže já jsem to viděla, říkám si to je, já jsem vůbec neměla šanci jí pomoct, protože já jsem se jako na ní pousmála a ona sklapla telefon a utekla přede mnou 20 metrů, když tak jsem nic neřekla. Nechala si mi v klidu prostě, ale to já jsem byla úplně zoufala, to není možné, aby děcka měly takový šílený strachy a zoufalství něco říct, to přece není normální výchova, normální stát. Jenom to jsem chtěla říct a omlouvám se, že jsem neřekla jméno a ani neřeknu, nezlobte se. Nevadí, ale říkala jste jako pěkný, pravdivý věci, takže my jsme rádi, že jste nám zavolala, že nás posloucháte a já ještě krátce potom na váš telefonát zareaguju. Takže moc krát děkujeme. Příjemný mějte poslech. Se. Mějte se naslyšenou. Mějte se všichni. Ano, mějte se všichni hezky. Tak o tom, o čem paní posluchačka mluvila, tak to popisuje Klaus Schwab ve své knize Great Reset jako transhumanismus. Takže to je jenom taková reakce ode mě. A Adriano, jestli chceš zareagovat na paní posluchačku? Já hlavně budu reagovat na ty poslední slova, kdy mě
Mě je ousko, protože vím, co zažívala moje dcera právě při tom covidu, jak chodila uplakaná domů. Hmm. A těch jako smutných a uplakaných tváří je opravdu velké množství, protože my jsme se dneska dostali v té výchově do fáze, že opravdu děti, ale i dospěláci se regulárně dětem smějou, ponižujou je. Jo, my sice tady umíme pojmenovat tu šikanu a všechny tyhle ty věci, ale stačí se jenom podívat, co se děje na Facebooku, jo, jako co se tam všechno prolíná za videa a vlastně ta doba je tak jako náročná a je neskutečně těžký pro řadu rodičů, ale právě i těch pedagogů a já jsem ráda, že ještě pořád je spousta jako normálních pedagogů dneska v té výchově a v těch školách vlastně vést ty děti k tomu, aby to bylo, ten pobyt v té škole aby byl hezký, aby ty děti byly šťastný, aby se usmívaly, protože já to řeknu na příkladu svojí dcery, tam, kam chodila předtím do té školy, paní učitelka se uvařila v covidu i v Ukrajině, prostě obvinovala naše děti z toho, že ona sama onemocněla covidem a pak onemocnil jí vnuk, který umírá v nemocnici a podobně. Tohle říkala dětem v druhé třídě, v první a v druhé třídě. Holka vychodila domů s brekem, že paní učitelku nenávidí, že ona nenávidí je, protože oni můžou za to, že její vnuk umírá. Pak přišla Ukrajina, naše děti musely ukrajinským dětem ve třídě tleskat, protože dobře přečetli českou větu. Já jsem se úplně chytala za hlavu, jako co to je, že místo toho, aby se vlastně všechny, ať ty ukrajinský nebo český děti vedly k tomu, že jsou tam společně, že si mají smát, že si mají hrát a podobně, to samý za toho covidu, prostě dát těm dětem tu informaci, jo, všichni můžeme onemocnit, já jako chápu, že se někdo bál, ale tohle bylo něco tak příšerného a řada učitelů si to na těch dětech užívala, že jim může nakázat, že mají tu roušku. Takže my jsme nakonec teda letos tu školu změnili, mají fantastickou paní učitelku, je přes 60, stará škola, má stejný metr na všechny, holka mi chodí šťastná do školy, ze školy mi chodit nechce, protože se jí tam líbí, ale toho už je strašně málo. A co se týká toho genderu, dneska každý dítě, který má nějaký mindrák, který jsme mu ale jako de facto dali my, naše společnost, tak aby se zviditelnilo a bylo poplácávaný po ramenu, tak právě může využívat i toho, že řekne, tak koukejte, já se necítím jako holka, já se cítím jako kluk a teď se celá třída dívejte, protože já jsem to všem přiznal a já se budu proměňovat a oni mu fakt klepou po ramenu a po zádech. A to je ta hrozba, která přichází a jak říkala paní, mě je úplně smutno, protože dneska ty děti vidíte ubrečený, zoufalý a stojíte tam a vůbec nevíte, jak jim máte pomoct. Je to opravdu těžká doba i pro nás, který bychom jim vlastně chtěli pomoct, ale my už vlastně ani nevíme jak. My jsme tak úplně jako zoufalí a je nás málo. Je nás sakra málo, který by chtěli pomoct. Takže já to nechci samozřejmě ten rozhovor tady jako končit takhle smutně, protože zase říkám, máme naději. Jako je pořád spousta lidí, teď se pochválím i tebe, Zdeňku, jako jsme my, kteří to prostě nevzdávají. A i když máte třeba najednou pocit, že jste v tom úplně sami, protože já jsem to zažívala několikrát právě třeba i při tom covidu, tak jeden hlas dokáže prostě pohnout a vždycky se najde někdo, kdo vám s tím pomůže. Ale je to běh na dlouhou trať a bude to těžký. A já teda věřící nejsem, ale vždycky si říkám, každý si zaslouží to svoje. Já věřím tomu, že na každýho přijde zúčtování. Přesně na každýho tak. Přijde. Zatím se to vždycky jako, vždycky to tak nakonec dopadlo. Jo? Sice budeme čekat dlouho, ale jak se říká, teď to řeknu teda prostě, na každou svině se vaří voda a teď se teda tady vaří sakra velká svině a ta se teda bude vařit, ta voda se musí ohřejvat, takže buďme trpěliví, ale nestrácejme naději. Přesně tak. Tak já se moc omlouvám, ale musíme bohužel končit, protože nám vysílací čas uběhl. Adriano, já ti mockrát děkuju, že jsi přijala pozvání do dnešního pořadu. Doufám, že jsme se neslyšeli naposledy tady na Svobodném rádiu. Já doufám, nebo
já vidím, že se to i posluchačům to dnešní povídání líbilo, takže já děkuji i posluchačům za to, že nám věnovali svůj čas, že poslouchali, že je to toto téma taktéž zajímá. No a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a popřát vám všem pěkný večer a příště zase naslyšenou. Adriano? Taky loučím se a jenom jestli ještě můžu, protože jsme se do toho vrhli, do tohohle toho tématu, toho genderu, tak jako Ženy za život pořádáme různý akci i s tebou, takže jenom tady zpropaguju, že 31.5. v Brně, ať sledujou stránky, nebo ty to můžeš případně ještě někde zpropagovat, a 8.6. tady v Praze pořádáme takovou besedu, kde budou i pedagogové, i lékaři, kde chceme dát nějaký i praktický návody třeba rodičům do školy, jak se bránit, aby děti třeba nemuseli navštěvovat nebo poslouchat ve třídách tyhle ty pořady o genderu a podobně. Takže sledujte webovky a já věřím, že i ty, Zdenku, nám s tím pomůžeš, kam se ty lidi případně můžou dotazovat a obracet. Dobře, tak jo, to už je od nás ale opravdu vše. Já vám všem děkuji a pěkný dobrý večer. Adriano, měj se hezky, naslyšenou. Ahoj.